No, myslím si, že ten stav tomu neodpovídá. Jako my hrajeme, nebo chceme hrát hodně odzadu a nedostávat góly. Paradoxně se nám to jako dařilo, poslední tři zápasy se nám to dařilo, hráli jsme to perfektně. A dneska si myslím, že rozhodli jako individuální chyby a to, že my neumíme dát gól, jako, no, jako my většinou vyhráváme o dva, o jeden, možná někdy o tři góly, ale těch šancí bylo strašně moc dneska, ale nevím, jestli to říct tak, že možná rozhodli gólmani, jo, jako, ale to asi si zase nemyslím. Máme mladýho kluka v bráně a zase nemůže každý zápas prostě chytat perfektně, ale my jsme mu moc určitě nepomohli, jo, takže myslím, že za stavu 4-1 ve druhé třetině jste vlastně dali gól hnedka na začátku a pak jsme tam měli spoustu šancí. Já si myslím, že ve druhé třetině, kdybychom dali 2-3 góly, vůbec nikdo nemohl nic říct. Ale bohužel se tak nestalo, no a pak už víceméně se to tak nějak dohrávalo, ale mrzí mě ten konec, jo, protože jsme chtěli, jo, proč, tak prohrám, dobrý, prohrám 4-1, 4-2, jo, nebo to nějak skorigujeme, ale ne, že dostaneme další 3 góly, jo, to asi je úplně zbytečný. A určitě nám to dalšího zápasu nepomůže, takže my se teď musíme připravit, protože když to řeknu blbě, chtěli jsme tady nějaký bod prostě urvat, bohužel se nepovedlo, ale pro nás jsou prostě strašně důležitý dva zápasy, teďka poslední doma s Kopřivnicí, s kterou se pereme o playoff a potažmo s Technikou, takže musíme to rychle hodit za hlavu, bohužel stalo se. Možná na druhou stranu lepší tady dostat 7-1, než prohrát 4-3, možná si ti kluci řeknou, že prostě jo, asi je něco špatně a zas do toho trošku šlápnu, jo? Takže ne, všecko zlý je k něčemu dobrý. My jsme do toho zápasu šli s tím, že musíme vyhrát. Prostě potřebovali jsme hlavně ty dva body, aby jsme měli jistou tu čtverku, aby jsme začínali doma tady před plným Zimákem a aby jsme v tom playoff měli tu výhodu domácího prostředí. No a jsme chtěli hned do začátku to rozhodnout, což se nám povedlo. Dali jsme tam hned do začátku nějaké góly a první třetinu jsme hráli výborně. Ve druhé třetině, nevím, jestli jsme se báli o výsledek, spíš nebáli, ale bylo to taková hra, taková přetahovaná. Do třetí třetiny jsme si řekli, že půjdeme s tím, že už prostě se bude chystat do playoff, když vedeme, aby jsme nedostávali góly a jenom si to odehráli a zkusili hrát na breaky, aby jsme byli schopni udržet nějaký stav. Za mě se to povedlo, kluci to odbojovali, odedřeli, Pity zachytal zase výborně, takže pro mě super zápas jako příprava na playoff. S něma je strašně těžké hrát, oni hodně bruslí, hodně napadají a to nám nevyhovuje, nebo nevyhovuje, těžko se proti tomu hraje. Měli jsme s ním před ty zápasy předtím, jsme s ním měli trošku smůlu, že nám to tam napadalo vždycky z ničeho. Dneska jsme ty góly nedostali, naopak jsme tam dali góly, které normálně nedáváme. Takže jsem rád, že nám to tam padá, že už trošičku se ta potence střelecká zvedá před tím playoff. No a teď uvidíme, my prostě budeme hrát do konce až naplno, my se nedíváme, koho dostaneme, koho nedostaneme, chceme být co nejvýš, chceme být třetí. Ať si to, myslím si, že to zasloužíme teďka za ty výkony, co podáváme.